Jdeme si zahrát teda one shot, mapu, kterou vytvořila zde přítomná Lucie Vrabcová. Hello there. A jedná se teda o krátký dobrodružství v D&Dčku. Máme 3 hráče. Tito hráči jsou dobrodruhové, kteří se vydali do malé vesničky, takže nějaký úvod do celého děje. Jste tedy 3 dobrodruhové, co na cestě za poklady, za dobrodružstvím, za expy a tak dále a tak dále. A na vašich toulkách provincií Regalwild jste se dostali do malé vesničky Tuříňany, jenž ještě přednedávnem byla zničena skupinkou agresivních druidů, kteří chtěli zarazit obchod s řepou. Ten ovšem již zase skvétá a chtěli jste se na vlastní oči přesvědčit o kvalitě oné pověstné suroviny. Správu nad vesničkou Tuříňany si vzal do rukou hraničář Cohen, trénovaný v provincii Arrowment. Postarší elf s nakrátko střiženými vlasy, ze kterého čiší veteránství v boji. Jen chvíli po vaší návštěvě Tuříňan jste se dozvěděli o možném přivídělku a zároveň velmi zajímavé příležitosti dozvědět se něco víc o druidské magii z dávných dob. Hraničář Cohen vyzval všechny statné dobrodruhy, jenž vesničkou projdou, by se k němu dostavili a pomohli mu v záležitosti, jenž nemá odkladu. Nabídku jste přijali a dozvěděli jste se, že v posledních týdnech se záhadně na nějaký čas ztratila 2 děvčata, která se po navrácení do vesnice chovaly velmi prazvláštně. Pořád hledali svého prince a palác v korunách stromů a blekotali něco o růžové zahrádce plné králíčků. Kromě toho také přišli ve skrvavených róbách, jako kdyby byli čerstvě po porodu. První dívka byla bláznivá holka, u které se nikdo tomuto nepodivil. Když toto neštěstí však postihlo i mladou Jasmínu z hostince u Paroháče, lidé se začali tázat, co se děje. 2 dny zpátky se takto ztratila i hraničářova dcera a Cohen začíná jednat. Poslal vás tam, kde končí jeho vyšetřování. U skály, jenž schovává pravděpodobný úkryt druidky, jenž byla ověnčena legendami. Její magické lektvary prý dokázaly všelijaké zázraky a na stopu Cohena přivedla skupina gnomů, jenž pár týdnů zpátky toto místo přišla hledat. Neb vedoucí oné výpravy je prý potomek oné druidky. Tak prosím, pánové, představte své postavy. Začněme třeba Kubou. Dobře, takže moje postava je elf. Jsem nejvyšší tady z celé party, mám 2 metry, hubenej. Mé jméno je Samuel Abraxas, přátelé mi říkají Sam. A hraju Rangera, takže jsem takový ten zadní voj, útočím z dálky a Výborně. a rozumím si s přírodou a takové ty věci. Dobře, Korále, můžeš? Tam vidíte takovýho podsaditýho, 1,45 m, možná 1,50 m. Tmavá pokožka, ale jako skoro do černa. A šedivý vousy, dlouhatánský, skoro po zem. A šedivý vlasy, trapaslíka, který se tváří velice vztekle. Je to Druegar, takže temnej trpaslík. No, ahoj, já jsem Gront, kladivo podsvětí. A tak trošku pacifista. A vidíte, že má na zádech válečnou sekeru, takovou tu, ale jenom jednobřitou, jo. Ale je velká jak solidní talíř, jo, že jako člověka by tím pravděpodobně přesek na půl. Jsem pacifista. A prosím, Radku, poslední postava. Poslední postava ze všech nejmenší. A je to malý výlák, který poletuje zhruba někde u ramen danému blonďákovi, který se jmenuje Borsa Pakaj a má krásnou hůlčičku s malou svítící hvězdičkou na konci a je posedlý noční oblok. A je to druid. Tudíž i z malého výláka se může stát velkým medvědem. Velký problémy. Kde jsou druidi, tam jsou problémy. Správně. Druidi. Výborně. Vzali jste tedy úkol od hraničáře Cohena,
víte, že máte najít jeho dceru Květu a poslal vás někam k místu, kde by mělo být něco, nějaký stopy prostě po ní. Jo, dostali jste se, šli jste skrz les, dostali jste se k té skále, o které mluvil, ale zatím nevidíte žádný vchod. Já tady začnu obírat to ovoce z toho stromečku nebo křoví, nebo co to je. Ten asi si jistý, že to jsou jakoby nějaký, teďka jak jsi to ochutnal, takže už si to někdy jet, že to jsou nějaký běžný bobule tady, co rostou v Regal Wildu. Ale nejsi na to úplně zvyklý, protože jsi Duergar a ten seš spíš jako houby a kamení. No, A tak. Tu chvíli se na sebe podívám, jak jsem se zakous. Kouk jsem se na Gronda. Pustil jsem to na zem, říkám, tady jsme kvůli jídlu, musíme jít za prací. A jdu doprozkoumat ten původní keř. já jenom Tak kolik jsi hodil? 18. 18. A jak jsi zapáčil pořádně, jak jsi nějak zapřel, tak se ti podařilo říznout trochu jakoby cestou zpátky do jednoho toho šlahounu. A teďka vidíš, jak najednou, jak kdyby, jak to bylo prostě pevný, Aha. tak najednou se to začalo hejbat úplně, jak kdyby si říznul do hada a začíná a trošku se ta cesta uvolnila. Objevil se před vámi vchod do jeskyně, je zarostlej dost a vidíte ještě po stěnách a po stropě, vidíte úplně stejný tady tu vinou révu, ty liánky. A je tam tma na začátku, ale vidíte kousek dál, vidíte světlo, jako že tam ještě něco plápolá. Ještě jedna věc, všim si, protože jsi měl vysoký hod, všim si, že tady bude nějaký vstup někam ještě, že je zarostlej. Působí to, že zatím bude určitě ještě nějaký vstup nebo nějaký průchod, ale je dost menší. Já do toho dloubnu sekerou. Jenom dloubnu, jo, vyloženě. Když do toho jenom dloubneš, tak se nic neděje. Normálně tam zkusím strčit ruku a roztáhnout jako do toho díru, jako a otočím se. Pane Vílo, myslíte, že byste se mi tady mohl kouknout dovnitř? Tady vypadá jako nějaký tajný vchod. Úplně zajel si packama, roztáhnul z díru, seš zvyklý, seš krtek, prostě tohle to ti jde. Pane Vílo! Jak to vidím, tak se na to koukám a říkám, jo, mějte vzít za kořen. A furt na mě tak nekouká, já čekám, co mi řekne. No, podíváte se dovnitř. Jo, mohu, lehce tam nakouknu. Je tam dost tma. Ano, ale tomu také řeknu. Moc tam nevidím, je tam tma. Tady bych chtěl lehce teda jako jenom tak nakouknout, jo? Jak si nakouknul, vidíš Ale je chci tam... se skrytě nakouknout. Hoď mi stealth. 21 bez kritiky. Krásné. Jseš nejplíživější výlák v okolí. A nakouknul si do malý, teďka už zase jeskyně, která je taková menší, prostě přírodní jeskyně, která má 2 stoly, je tam truhla, je tam židle, je to prostě starý nějaký jako takový menší kempík a vypadá fakt jako už hodně schátrale, jo, že už tam nějaký léta prostě je. Už to není jenom, že to není něco, co by tam bylo úplně čerstvě teďka vytvořený. Jsou tam hořící louče, ty budou 100% čerstvě zapálený, ale jinak ten nepřijde mi divný, když to je opuštěný, že hořej? Právě říkám, ty louče určitě jsou čerstvě zapálený, ale jinak ten kemp působí fakt jako hodně staře. Já bych, jestli můžu mezi tím, já teda přijdu k tomu, ty to tam furt držíš otevřený? Jo. Já tam tak jako nakouknu a tak se podívám na Gronda a říkám, tam já se nevlezu. Možná po kole a udělám teda tady, chci jít sem takhle jako, abych zůstal furt jako ve stínu, jo, ale abych tam jako viděl nějak jako a nenápadně se tam jako krčím a koukám a mám tam natažený luk a... Ty jak jsi sebral ty zápisky, trošku si je pročítal, zjistil si, že to jsou zápisky z výpravy a 100% se bude jednat o tu výpravu gnomskou, o který mluvil Cohen. A co tě zaujalo z těch zápisků, tak je zápis: objevili jsme jeskyni druidky Pampelišky Medové. Budeme dál pokračovat ve výzkumu. To je zajímavý.
Pane Gronde, počkáme na pana Borsu. Tady našel zmínku o té druidce, jmenuje se Pampeliška Medová, a že tady byla ta výprava těch gnomů, o které jako víme. Jo. Šli určitě tady. Pánové, to byste nevěřili, komu tahle jeskyně patří. To nevím, ale já jsem našel zápisky té gnomské výpravy, která tady byla, a že objevili něco o nějaké druidce Pampeliška Medová se jmenuje. Že by to bylo její? Tak se jako rozlídnu na obě strany, na jednoho, na druhého, na jednoho, na druhého, na druhého, na jednoho. A proč tady vůbec jsem, když to víte? Moment, jaká výprava? Proč máte tu louč? Abych líp viděl. No, to je ta, sem byla vyslaná ta gnomská výprava a jeden z té výpravy má být příbuznej té druidky. Aha. 15. Teď nám to říkal ten Cohen. A Teďka... co? Vy jste ho neposlouchali. A co je živý nebo mrtvý? Chce tu dceru svoju. Čí za dceru? Toho Cohena, ty vole. Jo. A tady už máme tady nějakých postav jak na Orloju. Co je to Orloj? To jsou takové gnomské hodiny. To my trpaslíci tam s nějak kšeftujeme, my jim dáváme šutry, oni nám dávají kolečka okovaná, víš? Můžu si hodit historii, jestli vím o nějakých gnomských hodinách. Můžeš si hodit historii, ale předtím A tomu ještě nerozumím, Vozová hradba. jsi dozvěděl z té historie předtím. Jak jsi nad tím trošku přemýšlel a teďka tento jméno bylo ti nějak povědomí. A vzpomínáš si, že Pampeliška Medová, že se o ní mluvilo prostě v druidských kruzích, v nějakém druidském oběžníku si to četl. A že to je prostě, že byla strašně talentovaná druidice, která byla dost jako abstraktní, tak nějak už jako na to, jak jsou druidi sami o sobě prostě dost jako zvláštní, tak ona byla zvláštní mezi zvláštními. A jako nejzajímavější, co jako u ní bylo, takže dokázala bez problémů poznat a znát jako veškerý vlastnosti a funkce jakýkoliv rostliny, kterou viděla. Jo, jako kdyby prostě hnedka viděla a prostě ví přesně, co se s ní dá udělat, jaký lektvar, jaký prostě ten nějaký ty nebo ty zázračný prostě kraviny a takhle, všechno, co se mastičky a tak dále, všechno, co si prostě na co si vzpomeneš, tak ona jakmile viděla květinu, tak věděla přesně, co se s tím dá udělat a s čím to zkombinovat, aby z toho vzniklo něco prostě. Na ty hodiny jsem hodil 16, by the way, jo? Jo, víš o tom, že gnomové si dělají že dost často hlavně kamení gnomové, kteří mají sklony k tinkerismu, k inženýrství, tak že si vytvářejí skutečně malé hodiny s postavami, někdy jsou i větší. A sem tam se nazývají Orloj. To jsou většinou ty větší. Já něco takového si vzpomínám, no nic. Otočím se na Samuela. A říkám, jo, ta Pampeliška. Už to cítím. Někde jsem slyšel, že měla speciální talent a rozeznávala rostliny, obzvláště ty, co se hodily na druidí sešlosti a pro léčení jistých dysfunkcí v takových sešlostech. Ne vyloženě druidských, To ale myslíš střízlivost? byla velice talentovaná. Říkalo se, že je speciální. Samozřejmě ne tak speciální jako pan Grond. Kouknu na něj a zpátky na Samuel. Neříkalo se, že je specialista spíš. Nebo specialistka. To je jedno, byla v tom fakt dobrá. To dává větší smysl, víš? Grond vypadá zamyšleně, přemýšlí, jak to myslel pan Díla. Pane Gronde, nechte to. Ne. Neblbněte. Dobrý, kucí. Hele, asi půjdeme dál, tady stejně nic nevymyslíme. Já si ty zápisky vezmu do baťušku. K sobě. Jak to řek, jdeme dál, tak já jdu dál. Mezitím, jak prochází pan Grond, tak ty si hnedka všimneš dalšího kempu, kde je hromádka gnomů
a jsou úplně totálně na cáry potrhaný. Jeden je výrazně starší než ty ostatní. Jo, ty působí prostě tady ty mají jako věkově, jsou to prostě spíš jako mladší nějaký takový gnomové, ten zrovna něco mezi 20 až 50, mladší gnom prostě, jo. A tadyhle ten bude výrazně něco přes 100. Prostě takovej totální taťka šmoula, ale všichni jsou úplně jako potrhaný, fakt takový vyhublý, vyzáblý, jo, jako kdyby prostě už dlouho nic nejedli nebo něco, je to takový, ne to, každopádně uprostřed hoří oheň, jo, vidíš, takhle po stranách si všímáš, že tam byl jako tábor rozbitej a je úplně kompletně potrhaný, zase špinavý na to. Já tam jdu, já jsem tam docela vpochodoval, takže jsem tam tak jako napochodoval doprostřed. S tou sekirou v té ruce, jak se zarazil, rozhlíd jsem se po nich. Dobré odpoledne, Ogaři. Přišel k tobě ten nejstarší a zdravím vás. Vy určitě budete patřit k tomu mocipánovi, který k nám přišel. Naše babička bude ráda, když vás pozná. A můžeme vám nabídnout sušenky, babička dělá moc dobré sušenky. A nabízí ti úplně hnusný, jako schnilý nějaký jídlo, jako porce prostě klasická, co si představíš, když jdeš prostě na dobrodružství někam daleko, tak prostě schnilej chleba, nějaký sušený maso, úplně prostě hnusný, prostě prohnilý. A prosím, dejte si sušenky od babičky, jsou moc dobrý. Hele, já tak jako, já si tou jednou rukou vezmu do ruky tu sušenku, jo, schnil, jaký očmuchám. A zkusím odhadnout, jak moc jsou starý, jak dlouho jsou zkažený. Není to vysloveně sušenka, je to ale fakt, ten vzal si prostě nějaký kus chleba nebo něco, no, a je to prostě, je to prostě schnilej kus chleba, je to minimálně týden prostě, je tam jako, je tam v bordelu, ve vrchku, prostě ve špíně a je neto a prostě není to úplně jako, ty seš Duergar, takže ty seš jistý, že ti to jako úplně neublíží, ale nechceš to moc asi jíst. No, jasně. Já jak lehce celý tam koukám na něj a jenom zakřičím, fuje to! Já jak to očmuchám, tak mu to vrátím a říkám, to Ogare, sorry, já elfí lembas nežeru. Elfí lembas? Jako, takhle babička, ona dělá jako, ono to je, já nevím, jestli Poslouchaj. A kde ta babička je? A kde je? Co chcete babičce? No, poklábosit. Vy chcete poklábosit s babičkou? A o čem chcete klábosit s babičkou? To o šobilinkách, a o bandorách a tuž. A takovou mastičku na záda, tak mě Lonco je to se mnou, kámo, občas mě chytnou záda a potřeboval bych mastičku nějakou od nějaký chytrý báby, kořenářky. Vy určitě budete chtít, babičin lechtvar, ale já nevím, jestli vám ho můžu dát. Já nevím, jestli, protože... A tož dá co prodat. To já jsou poctivý zase, počkaj. A dám si tu sekiru si zase uklidím do toho svého pouzdra, začnu se hrabat po kapsách a vytáhnu nějaký, co mám po kapsách, nějaký krávoviny, jo, fakt cetky, jo. Ten křemen tam mám, jo. Hele, tož tu. Tady. To je krásný, ale to je krásný poklad. To je krásný poklad. Tož já vyměním tu mastičku na moje záda za ten poklad. Co ty na to? Ale proč mi... Já nevím, jestli si od vás tuto zlatou sošku můžu vzít. To je pro našince moc drahé. A tož to pak prodejte a zbytek dejte na opuštěný gnomský děti. To víš, děcka musíme podporovat. My tady máme spoustu dětí, babička se o ně moc hezky stará. No, to už podpora charita, ne? Určitě. A že jsem tak smělý, jak se jmenujete, pane? Já jsem Grond. Dobrý, vy jste Sir Grond. A proč jste tak vysoký? Tož. Já bych jen rád dodal, že jsem se chtěl skrýt, jo. Hoď mi na stealth.
A mezi tím, jak se tam sám s panem Borsou dostal jakhle dovnitř, popiš místnost, jak vypadá. 17. No, takže všímáte si, že po stranách je to strašně obrostlý. Zase liány, kořeny, všechno možný. Tu a tam jako prorůstají i jako listy, všechny možný jako druhy rostlin, jo? Není to jako, že by to byl nějaký specifický druh. A co je pro vás nejzajímavější je, že vidíte jako takový obrovský, jak kdyby rostlinný kapsle, takový pody, který mají jako otvor do sebe, který jako působí to trošku jako dveře, jo, je to takový prostě jako, že se do toho prostě dá vlízt, jo, nějaká menší postava by se tam v pohodě vlezla a mohla by tam pobývat v tom. A další věc je, že vlastně všechno je to tak jako pospojovaný nejenom liánama, ale už i takovým jako slizem. Jo, je to takový hodně mokrý, celá tahle místnost je strašně odpudivá. Smrdí to tam, všude jsou poházený kosti, zbytky rozkladajícího se jídla, prostě chcíplotiny, všechno možný. A je to fakt slizký, je to odporný a není vám tam moc dobře. Tak. Mezitím gnomík se natahuje ještě jako teda a furt se tak jako zdráhá, jestli si vzít od tebe ten křemínek. Já mu ho víceméně skoro nacpu do ruky, jo? Já musím najít místo, kam ho uklidit. A on si tak si nějak jako začne odťupkávat a mezi tím, jak tady se potujou, tak tady nekoukejte na to, že to má fousy, je to gnomice. A prochází k vám a teď jako si tě všimne. Ježišmarja, hosti, pojďte všichni sem, máme tady hosty, prosím, dejte si sušenku a začne hledat na zemi a sebere prostě nějaký zbytky a kusy hlíny, šutru a dejte si sušenky, je to od babičky, moc dobrý, bude vám to chutnat, věřte mi. Tože, kde ta vaše baba je? Ale babička je hned vedle, ona odpočívá, ona babička... Myslíte tam a ukážu jakoby prstem ukážu na tu chodbu, odkud jsme přišli. Jo, protože já ještě pravděpodobně nevidím tu chodbu druhou. Neměl si možnost se úplně jako pořádně porozhlídnout zatím. Že jako se tam? Ona tam je babička? Sušenky si dejte, je to moc dobrý, fakt? A fakt jako od ní vezmu tu věc, sušenku tak jako až jí poplácám po rameni a taky jako tím poplácáním je odmanipuluju od sebe, jo? Že ji otočím o 180 stupňů a pošlu jí od sebe. Abych měl šanci zahodit tu věc, kterou mi dala do ruky. Dej mi ještě jednou Slate of Hands. 12, no. Jo, to se ti povede. A protože ona je fakt jako v takovém úplně totálně jako ten, vidíš, že je absolutně, že jsou fakt jak sfetovaný všichni, co tam jsou, teďka když se tak jako trošku prozlíneš. A ve chvíli, kdy si jako otočil, tak ona najednou stuhla, jako začala koukat tak chvilku jako ze strany na stranu. Ta rozčekanost. Všechno, co držela, pustila, úplně stuhla. A ve chvíli, jakmile jako všechno takhle pustila, tak kráčí takhle někam směrem sem. Jo. A zalejzá do jednoho z těch podíků. Jo. A řekni mi, Samueli, co jsi chtěl? Já bych chtěl jenom jako říct, pane Borso, není tady nějaký kouzlo takový divný? Vy to máte jako naučený, už jste to tam jako hledal, jestli tady na ně něco nepůsobí, nemůžete to ještě zakouzlit? Klidně počkáme, nemusí to být hned. A to já říkám, že je něco žere. To je nějaká kytka, či co? To já vím, ale můžou být nežere, my žereme sušenky od babičky. A nektar, co nám dává babička. Chtěl bych, protože já budu být u sebe nějaký jako jídlo, že jo, jako ranger, tak bych chtěl něco vytáhnout, něco sušenýho, tady jako na cesty, co by si myslím, že ti gnomové by jako mohli jíst a tak mu to jako nabídnu. Vlastně. Ve chvíli, kdy mu to nabídneš, jako nabízíš mu to jenom, jako že to před ní ukazuješ?
Ne, já mu jako, nechcete nějaký jídlo, tak si do toho kousnu a dávám mu to jako, že je to na jídlo, jo, protože mně připadne, že je jako zmatený, tak aby jako věděl, že... Já vím, že já už jsem slyšel, že třeba na tom pánském dvoře jedí jako plesnivé sýry, ale že byste jedl i plesnivou mrkev, to se mi moc jako... Nevím, co to je za trend, ale já vás se vší pokorou já odmítnu a dám si spíš tady sušenky od babičky. Jo, a já koukám na to moje jako sušený hezký a na ten jeho zdechlej chleba a říkám, aha. Tak jak to tam žmoulá, tak já k tomu dojdu, tak tomu to vezmu z té ruky, začnu to žvěkat. Tož ale dobré to máš. To já si na panskou hostinu potrpím. Já to takhle jako pozoruju zpovzdálí. A v pravou chvíli se do věcí Respektive ložíš. pozávale nějakého keříku. Zhruba to vypadá asi jako takhle, ale nikdo mě nevidí, protože jsem vole mrňavá víla. A jdu na to po druidsku, vole. Nedokážu z ovzduší vycítit třeba nějaký spory, který by jim zatemnili mysl. Hoď mi nature a připočti si k tomu svůj wisdom. Takže plus. Má to cenu? S tím wisdomem hodil jsem nad 20. Výborně. V tom případě absolutně jednoznačně uznává, že něco tady v té chedě, jak se tam něco klepe, tak tam jsou 100% je tam nějaká jako konzistentovaná, nějaká přírodní jako magie a hodně silný, jako kdyby v podstatě jak baterka tě přijde, prostě jak kdyby zřídlo nějaký energie, je tadyhle z té chedě. No. Inu pánovi. Myslím si, že je něco matlá v tamhletý rozkvetlý a v tamhletý zapadlý budce. Kdo to řekl? Jakože se o zmatlaní, jo? Kdo to řekl? A kouká se někde směrem k tobě. Ale To je nevidí. duch tvé babičky. A snažím se ještě trošku víc skryt. Pepe. Hoď mi stealth. A hoď mi deception. A já mu nastavím Styl nohu. 15. Jestli jde, tak já mu nastavím nohu. A Deception 16. Aha. Pepe, babička. Spadne, jak se přerazí se o tu nohu. Fakt úplně spadne držkou prostě do toho. A úplně začne jako pobíhat prostě okolo a mezi tím ty ostatní taky budu babičky a všichni tam začnou hrozně to a vidíš, že další tady jako stuhnul a najednou zales někam semhle do toho. Tam jsou kytky, bych rád dodal. Vidíte teďka, že se chvěje jakoby i okolo prostě ty květiny, jako kdyby něco čichali nebo tak. A pak duch mé babičky. Já sáhnu pro svoji sekeru a vidíte, jak sáhnu pro tu sekeru, tak z ní začnou tak jako hořet takovým lehkým zeleným plamínkem a ten samý plamínek mi jde takhle z očí jako a jsem připravený jako, že tam něco je. A začnu tou sekerou do toho takhle dloubat. Tak si dloubnu si do jednoho místa, z té sekery se ti ty ohýnky prostě rozletěly a vypálili tam, otevřeli tam jako takový vchod, jenom prostě lístí, co tam bylo, jak kdyby to bylo přehozený přes to. A před tebou se otevírá výjev tak 6 až 8 gnomů, kteří tam mají koitus, ale strašnej, hroznej a jsou všichni prostě takhle strašně pohublí, jsou oslizlí všechno a jedou prostě to hlava na hlavě a strašně se to tam, je to jedna masa, která tam prostě dělá něco takového a hoď mi prosím tě záchranný hod na wisdom. Není to debil, je to imbecil a to nevím, co tam děje, já ho viděl jenom jak do toho šťouch. To počkej, teď failne a přidá se, vole. 10. Jsi na chvilku paralyzován a nemůžeš mluvit ani chodit. Já hele, jako celý to efektní kouzlo, jo, všechny plameny najednou úplně v prdeli. Stojí tam trpaslík, který ve finále ve skutečnosti na trpaslíka vypadá hrozně drobně a vyzáble a jenom tak dělal. Přesně to vidíte, že se stalo.
se otevírá fakt jako nádherná zahrada. Jo. Je tam obrovská kytka, která je ten od země až ke stropu, dejme tomu prostě 3 metry fakt má. A je působí jak kdyby lehce teďka tančila. A před ní je gnom, který něco jako kdyby něco říkal, ale vy nevidíte, že by prostě nějak mluvila nebo tak. Borso, to je nature. 20 bez kritiky. 20 bez kritiku. Poznáš, že ten gnom mluví jako o tom, že přišli další šlechtici a že už se brzo chystá nová várka pro její obživu. Pro babičku. Takhle se otočím za sebe a říkám, pane Samali, kdyby jste ten šlechtic, ta kytka vás chce evidentně sežrat. Říkal to tamhle ten pitič mundik, to tamhle ty obrákové tamhle prcají. Takhle, já nejsem šlechtic, to je první věc. No to já samozřejmě neříkám, já jenom tlumočím, co řekl tamhle ten vošous. Jo. Ale to je, jako ono je to vlastně, jako, to nedává smysl jako obživu. Ono tady byly nějaký ty 2 holky, jak se ztratili, tak oni se potom vrátili, víš. To je na tom to divný. Viděl jste ty prcací orgie? Já si myslím, že to máš rádla relativně dost. Víte, kolik to musí vyprdnout harantů? Bohužel viděl, oni jsou úplně mimo, jako. A já bych se chtěl, jako, tak jako koukat po té místnosti, jestli neuvidím nějaký. Jsou tam jako kytky rozkvetlí, že jo, svítí to tam, podle mapy, že jo. Ano. A typu, že všechno se jako kdyby soustředí prostě, jako kdyby sem. Jako kdyby, když se prostě zakoukám, jako jak to vypadá, tak tohle to je nejhlavnější, nejdůležitější, že? Ano. Přesně tak. Jako takhle, vy jste druid, jako já tam můžu poslat šíp. Když se tak rozlídnu, mně přijde a kouknu se takhle na ten bok a vidíte tenhle mech? No. Tak ten možná ne, ale skoro všechno okolo je furt ta kytka. To je velká kytka. Tak vy jste druid, tak si s ní zkuste promluvit. Mezitím, jak se teďka na to koukáte, tak si všímáte, že ta květina roztáhne jakoby jeden list přímo k tomu gnomovi. A on z ní bere jakoby taky, jak to vypadá, tak kdyby to byla prostě ten listy prostě jako když si představíte růži zabalenou, ten se takový okrát je to zelený prostě listí a ten otáčí se na vás a babička říkala, že se máte napít. Má pro vás nektar. Pánové, ne, že bych chtěl vytahovat mou učenost, ale četli jste také tu strašně starou knížku s tím příběhem, jak ono se to jmenovalo? Máme se napít, nebo se nemáme napít? Dentrifidu se to jmenovalo. To je, jak všichni blbci koukali do toho sluníčka, co? Všichni ne. No, necháme si tady detaily na později. Pí, no. Ať se napije nejdřív on a pak se koukneme, jak umřel. Prosím, to je jeden čajík od babičky. A nabízí to Algrondovi. Lehce ochutnám, ale ne jako, že se napiju, ale že udělám takovýho... To je debil! Ve chvíli, kdy fakt jako jenom si toho jako chceš crcnout, jenom ve chvíli se ti to v podstatě dotkne jako jazyka, tak najednou úplně jak kdyby instinktivně to do sebe kopneš celý, aniž by si úplně on je to malý, jo? On je to prostě takový ten a úplně to kopneš a teď cítíš, jak se ti to rozleje, jako kdyby se ti to rozlilo do celý pusy, teď jako kdyby ti to proteče, cítíš prostě úplně přesně, kudy prostě v tom tvým traktu ti to prochází. Ale je to příjemný. Tak a je to strašně příjemný a je to hrozně a je to fakt dobrý strašně. A z ničeho nic slyšíš nějaký hlas, který ti říká a jenom říká, řekněte, ať se vaši kolegové napijí taky.
Ty počkej. Hraješ to hezky, Korále, to hraješ, jenom ti chci Kdo to ukázat. tady kváká? Se tak jako zahledím do toho a... To je dobré, Clomák. Ogaři, ty jako, je to dobré, moc dobré, řízl bych to i možná mahakamskou kořálko. Ať to má trošku říz. Není to debil, je to imbecil. No počkaj! A já... A docela Clomák, normálně potom slyším hlasy. A všímáš si mezi tím, Borso, jak vedle tebe stojí ten gnom a nabízí ti další taky ten takhle, jako jak tam letíš, tak on k tobě jakoby zvedá další tady ten kalíšek. Pane Samali, já si myslím, že bychom to úplně pít neměli, koukněte na nějaký vymatlané. Takhle, Já jsem úplně v pohodě. ano, asi máte pravdu, na druhou stranu, jako asi tady nic nevyřešíme, tak pojďme to vypít, ať všichni aspoň jedem na stejné vlně. No vidíš, To na našich já druidských zase začnu mluvit- seancích se dělo něco podobného, ale nehrozila smrt. Tak co, pane Samaeli? Takhle vám to řeknu. Taky slyším hlas, že se máte taky napít a že si potom promluvíme, tak možná je to způsob komunikace. Vy jste tady něco říkali o těch houbách nějakých, tak jestli to není způsob, jak budeme komunikovat. Ty jako, že bychom ještě baštili houbičky, jo? Ale ne, Ne, druidský seance, necháme druidskýma seance. A Samueli, tobě to neudělalo úplně dobře a máš 2d4 poison damage. tak se už napijte. Co jste říkal, pane Samaeli? Že se máte napít. Ty nás zapito Ale a vytáhnu nestrácíte čutoru s nějak kořálkou, barvu? s nějakou hroznou pálenkou úplně, trpaslíčí, nějakou brutální fakt jako svinstvo. Takhle mu to podám, to zapij. Když tak Samaeli, ty v hlavě jakoby, nebo ty jako neslyšíš, ale cítíš zase takovou tu emoční tu, jako že tě něco jako utěšuje, jo, jako omluva, jak kdyby se omlouvala. Jo, to je super, ale... Nedělá mi to vezmu to kopnu od toho trpaslíka něco na spláchnutí. Je práce na hovno tohleto. Proč jsem se k tomu upsal? S váma jsou jenom problémy. Je tam jedna debilní lahvička. Teď ukážu jako na zem, je tam ten kalíšek, že jo. Trčím do toho svoji hůlku, zamíchám to. Kopnu do toho a oblíznu tu hůlku jako lízátko. Úplně ty cítíš hrozný jako záchvěv, úplně a úplně během prostě v rámci 4 sekund ti vypadají všechny vlasy a zase ti narostou. Cítíš se strašně krásně teďka. A jako jak kdyby si omdládl a máš pocit, že se ti možná i trošku srovnaly prsa, ale jenom léhounce. A teď už To slyšíte... má zátak jako na Woodstruku, ty pičo, ale to byla ještě třetí éra. Tak aby tam zalítají ty vole, tak aby tam zalítají ty křídílka, ty říkal. Vidíte, jak mu rychle zakmitají ty křídílka a ještě do toho lítá, takže fakt jako se zvedne docela dost do vzduchu. A se tak jako doplachtí zpátky dolů. Tak kolibří. Tak, teď už slyšíte kytku všichni. A cítíte vlastně, jak se jí ulevilo a jak říká, konečně s vámi můžu mluvit. Kdo pak jste? Ty já jsem Grond. Kladivo podsvětí. A kouknu se tak jako na tu svoji sekeru a... Dlouhá story. A trošku víc debil. Zdravím, jsem- Gronte. Kladivo Borsa. podsvětí. Já jsem Borsa Pakaj! Jak se jmenujete I vy, vás- kytko? Já? Já nemám jméno. Petunie, já ještě neznám svoje jméno. Ty a nespolkla si tady nějakou princeznu, takovou malou holku? Nespolkla? Princeznu ne. Ne. A tak Takhle nemusela to podlídnu být z ani úrovně princezna, ale obličeje holka pana to byla. Saméla, jo?
Ach, jak mi chybí má paní. Se asi posunu. Jo, já taky právě, moment. Já se jako otočím na ně. Stále jdem zachránit nějaký děcko, že jo? Jakou paní myslíte? My hledáme dceru tady jednoho. Ano. Měla jsem tu pár návštěvnic, avšak nejsou to mý návštěvníci. A čí to jsou návštěvníci? Teď vidíte, jak jakoby ona se odmlčí a je to, jak kdyby strašně něco chtěla říct. A pak se jenom tak jako povzdechne a řekne pána. Pána, který jsem přišel. Jo. A ta vaše paní, o které jste se bavila, to je ta pampeliška medová, ne? Ano, ano, má paní, má drahá paní. A to už tady není. Není. A teď vidíte úplně, jak ty světýlka i kolem tak jako pohasnou a všechno tak jako sklesne. Jo, dobře. Takže jsem přišel nějaký pán a něco s děvčatama dělal. Dobře, pampeliška tady není a ti gnomové... Ty také něco dělají, proč se na to ptá? Ale ne na tohle se ptám, ale... Gnomové. Jsou trochu... Jako mimo, ne? To je pěstír na sváči, že jo? Oni tam prcej roděj a vy to žerete. A teď chcete sežrat i nás. Já to věděl! Já věděl, že to nemám pít. Já chci plít. A udělám Tak tady nepoletuje jak co moucha. Cítíš, Borso, jak v hlavě jako zase cítíš takový to uklidňující, který tě jako utěšuje. A najednou se cítíš zase jako klidnější, přestáváš panikařit. Já vám nechci ublížit. Vám ne. Gnomové šli hledat mou paní. Ale paní už nenajdou. Počkat, i ty kucí a holky, co to tam jako rozjížděli v tom... Nezdá se vám, že je tady trochu pilu? A kde hledají tu paní? Jak hluboko hledají tu paní? Já to viděl! Počkejte. A vy jste teda ta babička. Ano. Ano, já jsem babička. Aspoň tady pro gnomy jsem babička. Občas A proč co tak si jsou nezbytná jistá opatření. Tyhle tohle to mě smrdí kšeftem s bílým masem, kucí. Je se moc bílý, Já teď hlad nezdáli. nemám, takže dobrý. Takhle. Mysel o trokařinu. Jo, takhle. Chtěla bych vás požádat o pomoc, když už takhle hezky spolu mluvíme. No ale Normálně- něco za něco. Tušil jsem to. Jak vím, hledáte jistou dívku a ta dívka tu opravdu je. Avšak je mimo můj dosah, protože je v rukou pána. A pán, co řekne, to platí, s tím já nic nezmůžu. A pán je A taky to kytka, je nebo... váš pán. Není to můj pán. A či je to pán? On je to nějaký pán. Nesměs. Vesmysl. Takže Já ve mám vaší něco jeskyňce je nějaký pán. To není naše jeskyně. Pánovu slovu To já není náš nemůžu. důl. A tohle není vůbec důl. Viděl jste někdy důl, pane Mílo? Důl je díra v Já zemi. vím, to je díra v zemi. To vám jinak. můžou zasypat, ale nevzít. Tato jeskyně je vaše. Ano. A vy ve své jeskyni máte cizího pána. Slyšíte, jak se tak jako smutně uchechtne, jo? Až jako nepříjemně. No ne, že bych si to přála. On jsem prostě vtrhnul a vzal to, co je mojí paní. A nemám z toho radost. A jak Na mojí vypadá? paní se Velký? nesmí sahat. Skutku. Velký. Skutku velký. Je z mého světa a já nemůžu. Jo, takže taky Nemůžu. nějaká liána. A teď se to tak jako vytratí do toho ztracená, jakože prostě ona nemůže vyloženě
říct, jak kdyby jí něco bránilo říct, co by chtěla. Je velký asi jako pan Samuel. Dobře, takže když to řeknu úplně jinak. My vám máme pomoct zbavit se tohohle pána a tím získáme i to děvče. Vidíš, jak se rozsvítily všechny ty světýlka kolem a jak ona se tak jako šťastně jako zatřepotala. Ano, to by bylo v skutku báječné. Takže pán je také ťuknu do Gronda. Viděl jsi, vole? No počkat, a teda pán je teda taky Liana, jo? To jsem se ptal já. Ne, pán není Liana. Pán je dost... No, není podobný tady panu Samuelovi, ale je z mého světa. Má rohy. Jo, takže nějaká špičatá víla, jo? Teda bez urážky, pane vílo. Můžu vědět, co to je? Ano. Je to To jsem satyr. tam PJ. Na PJ teď. Prosím, No dobrý, zeptal jsem se Kitky, takže je to... A proč to tak protahuje? Tak to řeknu hned, že je to satyr. Co je to satyr? víš, ty víš moc dobře. Ty víš, že když si... Nevím, jakou řečí mluví satyrové. Teď ti to trochu jako dochází, mluvíš selmánštinou primárně, a teď ti tak nějak jako zapadly ty puclíky dohromady, že víš, že satyři jsou primárně že satyři jsou jenom mužského pohlaví a množí se tak, že se musí oplodnit nějakou, většinou to dělají s nymfama, nebo nějakou prostě jinou humanoidku, která potom poradí satyra. A že dost pravděpodobně si sem unášel ty holky prostě z té vesnice, aby se prostě nějakým způsobem třeba množil. Takže tady pán, co tady obtěžuje, tak obtěžuje i místní nymfomanky. Zamyslím se. Ne, to bylo jiný slovo. No, něco podobný nymfomance, ale jo. Triáda? Jo, ty, ne, pan Samuel, ne, jo. Teď jsem zmaten. A vy chcete co? Máme ho zabít a vzít si tu ženskou. Pak dostaneme prachy a už je mi tu zle. Vy vidíte, jak ta kytka jak jako začne tak jako vztekle, se všechno tak začne jako chvět, jo, jako když si představíte, jak když je nasraná kočka, jak prostě kmitá ocasem, tak začne takhle kmitat ty liány a všechno kolem. A řekne vám, že a teď jako by tak jako strašně chtěla říct, narušuje mi můj domov, narušuje domov mojí paní. Nemá tu co dělat. Okrádá mě i můj domov. A když to bude ještě déle, tak... O co vás okrádá? O můj nektar. Ten, který jste ochutnali. Já furt nechápu, co s tím mají společného ti gnomové. Ona je žere. Teď to přijde, já to říkal od začátku. Gnomové tu jsou se mnou v symbioze. Paní, vám se nějak změnil hlas. To dělá ten pil ve vzduchu. To je váš pil! To neznamená, že hele, si na něj zvykla. zkrátíme to, zrychlíme to. Kde ho najdem? Dobře. Pomůžete mi. A jo, ale kde ho najdem? V tom případě a vidíte, jak ustoupí ty listy do chodby za ní. A přesně tak, jak řekla Kytka, tak se stalo. A vy vidíte, za tou květinou se otevřel vchod a je tam další průchod dál. Jak procházíš, jak jsi stoupil teďka do té další místnosti, vidíš tady krásný výjev, je tady obrovská červená prostě květina, která je dost podobná, jako co jste viděli teďka tu květinu venku, akorát s tím, že
tam, jak se vám promítala, jak byla jako humanoid a částečně a předtím, než jste se napili, jak připomínala jenom nějakou tu květinu, tak tady je to vysloveně jenom jako ta květina. To sytě červená pulzující barva a vy vidíte uprostřed, je ten, když se na to zadíváš, tak takhle je tam prorostlá těma liánama, nebo těma šlahounama, je prorostlá gnomice. Je to tělo gnomice, fakt vidíte, je už víceméně jenom potažená kostra tím, jako kůží. Má na sobě ten krásnou takovou robu, fakt vysloveně druidskou, má ten kápy prostě s tím dlouhým pláštěm z listí a hůl magickou. Hoď mi Borso, hoď mi na historii a to samý Samuel. Mhm. 18. Oba dva poznáváte přesně, co to je za artefakty, co na sobě má. V ruce, co má tu hůl, kterou tam drží, tak je hůl nekonečného jara. A víte, že to je prostě, že to patřilo ještě prastarému nějakému arcidruidovi z prvních dob Regalwildu, který prostě, když se formoval, a má neskutečnou druidskou moc, fakt jako veškerý, v podstatě všechny kouzla, který druidi dokážou, tak tady ta hůl je dokáže nějakým způsobem prostě zesílit nebo prodloužit prostě jejich trvanlivost a takhle. A má na sebe ta plášť, nebo ten plášť jako z toho listí, tak je kabát stálého podzimu. A to víte, že tadyhle s tím pláštěm dokáže člověk simulovat veškerý jako podnebí a schovat se v podstatě v jakýmkoliv prostředí to chce. V jakýmkoliv prostředí se nachází. Pánové, asi jsme našli pampelišku. Už to vypadá jako voda. Co to nektar se mnou dělá, a proč mluvím jak vy? No, já vůbec nevím. To je divné. Aha. Něco mi říká, že se nějakým takovým způsobem tak jako trošku jako něco jako že obětovala a má jako ty artefakty a tak, aby udržela tam tu kytku a něco mi říká, že tomu říká dcera. Jo, ne, že by to tam bylo přesně napsaný na tom kusu kůry, ale nepochopil jsem z toho, že by to tak mohlo být. To by je to záchev mé inteligence. Ale to by dávalo smysl, protože ta kytka říkala, že její matka... Nebo paní říkala teda, ale mluvila o ní všichni jako říkali, že zrovna pampeliška byla fakt hodně střelená, ale tohle je ujetý i na druida. Jakože, takže chcete říct, že se vlastně obětovala, aby to tady mohlo jako růst. Chápu to správně. No, já mám morální problém, já chci tu hůl, ale když si ji vezmu, tak nejspíš umře ta kytka. No, tak to nedělejte. Ale já ji chci. A já tamhle v kleci vidím asi květu. Kterou květu? Jo, tuhle květu. Tu, kterou máme najít, proč jsme sem přišli. Víte, jak dlouho čeká, to ještě chvíli zvládne. To už jdem jí zachránit a já na pochodu do té cimry a jdu otevřít tu klec. Strašný, tady nikdo nehájí zájmy druidů a jdu za ní. Já si myslím, že ta hůl tady čeká díl než ta květa, kam jdete? A Bacha, stoupnu si sem a chci se skrýt. když šli takhle, tak já bych chtěl jít tadyma touhletou cestou a být jako tady v tom stínu se jako schovávat, tak jako a pozorovat, co se bude dít. Hoď mi stealth a mezi tím oba dva. Dobře, jste schovaní, jak to jinde. Tady se někdo neschoval. Mám pocit, že jsi dost kejchnul a jestli tam něco tě pozorovalo, tak... Jakože mám 6 dohromady, ale crit fail, no. Ticho tam vzadu. A Gronde, ty přicházíš až k tý. Mezitím, jak k ní přicházíš, tak vidíš, jak ona zpozornila, všimla si tě. A vypadá to, jak kdyby na tebe řvala, fakt něco jako ti chtěla hrozně říct, ale nevychází jedinýho hlásku z ní. Fakt jako neslyšíš absolutně nic. A tak jako je na tom, jako je na té kleci a
ten a něco ti ukazuje a Já dojdu až k té kleci a cože? Já když slyším, jak řve, Otočím na ostatní jako. Nemám tak si pojma, co tady po připravuju mně chce. Erdbind, jo. A normálně začnu páčit ty dveře, jestli to jde otevřít nějak. Nemám výhodu, když jsem skrytý. na koty to ty nemáš. Někdo hodil kakanej hod? Moment. Já se tady musím asi na něco podívat. Řekni mi ten hod a pak se klidně koukej. A chceš říct, že to je jednička, anebo si k ní mám přičíst to, co mám v záchranné hodu? Ne. Což je 0. Něco tě píchlo do stehna. Viděl jsem, A- vole. Ty okamžitě a ty se okamžitě ocitáš v zahradě plný růží. A fakt jako krásná zahrádka. Vidíš prostě před sebou fakt jako nádhernou tu. A vedle tebe, vedle sebe vidíš ovečku, jak stojí na 2 nožičkách a má v ruce ten dřívko jako s nataženým nějakým tím, s nějakou nitkou. A naproti sobě vidíš prasátko, takový pěkný chlupatý. Prasátko je zhruba někde tady a ovečka je takhle vedle tebe. Ten je kámo taky nějaké zmatlané. Ale já mu zkusím dát facku normálně. Ty malý víle, prosím tě, popiš mi to. Normálně Přes- backendovku, vole. Hoď mi na zásah. Co tam chceš? To je jako... Mi zásah. Ne, to já vím, ale čím? Povratnost, Unarmed... Proficiency nebo ne? Jo. OK. Má víla. 17. A pade na pade. Mi hoď. Co chceš? Hlava orel. Tak to je, no hoď mi, jestli orla, tak mám pravdu. Je tam, no, máš pravdu. Jak si tak jako instinktivně teď si chtěl jako jenom takovou jako tu backendovku, tak si prostě švihnul a dal si tomu, prostě ta ovečka tě potrkala a ty si odletěl někam, ty vidíš, že se úplně rozmáznul tam ten sud. Máš to za 3 damage bludgeoning. A mezi tím, Borso, tebe potrkala ovečka a dopadl si do růžových květů. Je tam na tom stole něco sypkýho typu mouka nebo Jo, omáčka? je tam nějaký prášek, no. Já naberu do hrsti ten prášek a hodím to na to. Jo, jakmile celou tu to, tak jak scénu. uděláš, já tě posunu kousek, jak to uděláš, mrskneš po těch 2 prostě, tadyhle ten nějaký pitýček, co tam byl, rozsype se tam a vypadá to, jak kdyby se tam pil úplně rozevlal. Co vidím já? Krásně. Ty vidíš, jak prasátko hodilo puget na ovečku, která si tam hraje s kozičkou. Ty potvoro! mezi tím- Už mi neutečeš! A chci směrem k té ovečce vykástit ten připravený Erdbin. Ano. Ovečka ti neuteče. Co to dělá? Já jenom bych to chtěl vědět, furt držím toho zatyra, vole. Nebo se snažím. A já ti to takhle Máš 0 rychlost. Máš Ano. 0 rychlost a seš prostě seš momentálně přicupnutý jakoby k zemi. Mhm. A chytnou tě, vylezli prostě fakt jako kdyby šutry, jak kdyby se zvedla zem a chytila tě. Jo, jasně. A mezi tím takže ti vyklouznul ti satyrek a teď vidíte fakt jenom jako zaprášenýho satyra teď už. Jak tady jako pobíhá
A říká, pitomci, hlupáci, Emil nemůžete chytit Emila. Já Emil nevodný z květu, ne, a začne tam tancovat na stole a kopat tam do všeho okolo. Jakmile je v A dosahu, vidíte- tak já okamžitě po něm sekám sekerou. Hoď mi na útok. Uh, 19. Ve chvíli, kdy si jako proti němu máchnul, tak už to vypadalo jako ten, že ho prostě na ferovku bys ho trefil a udělal takový a zvednul packy a objevil se před ním jako ty poznáš, že to je dost podobný tomu, co si ty chtěl vykástit a udělal se před ním jako taková listová bariérka a odrazilo se to od ní a vy to a najednou se začal to brumlat, takhle. A vidíte, co jsi to handil za prášek? A třískne sebou o ten stůl a ty najednou mrkneš jednou, dvakrát a vidíš, že jsi v růžové zahradě. A vidíš momentálně spící kozičku na stole, teda nebo ne na stole, na kameni. Aha. A takhle vedle je ovečka pěkná. A tady poletuje krásný motýlek. OK. Spící kozička, já asi spící kozičku. Ona spí na stole nebo na trávničku nebo Na kameni, prostě placatej šutr tam je a spí na tom kozička. Já a podívám se a mám tlapky. Máš kopítka, Mám jsi kopítka. prasátko. Jo, já jsem prasátko, takže tak to. Normálně já přichrochtem k té spící kozičce. Bafnu jí do zubu za roh, stáhnu jí z toho šutru a táhnu jí k té ovečce. Vidíte, jak prasátko to ono. Samaeli, vidíš, jak prasátko k tobě přitáhlo, protože už teďka, jak jsi se jako podíval, jednou, dvakrát si mrknul a je to docela možný, dochází ti, že ten prášek asi víš, co bylo. A vidíš růžovou zahradu a vidíš, jak tobě jde prasátko s kozíčkou v tlamičce. A prosím všichni teďka hoďte na iniciativu. Tak. A jak teďka jste viděli, že k vám přiběhnul kňourek s kozičkou v zoubkách, tak se před váma, kolem vás prostě, začali objevovat malí králíčci, bílí, kterým jde červená krev od držky a vypadá to, že vás chtějí strašně pokousat. Všimli jste si zatím 5 králíčků. Já vidím 4. No. 5, dobrý. Já mám kopítka. Mám v kopítku tu sekeru svoji, to vidím. Máš. Jste stojíte na 2 nohách prostě. Jo. No, tak já udělám jednu zásadní věc a to, že já budu kouzlit. A budu kouzlit Green Flame Blade. A já útočím tady na tohohle z toho, aby Jasně. to mohlo přeskočit ten fair damage. Takže mi hoď na zásah. A je to za spell damage mám plus 3, takže je to 21. 21 hitne. Tak a normální efekt je sekera D8. Plus tam máš normálně svůj jako modifier na zásah. A je to slashing za 8. Plus za 5 fire má ten vedle. Jo. Jasně. A Ještě něco děláš?
Tak, a jako bonus akci začnu Bladesing. A chce tě pokousat králíček, který stojí hnedka vedle. Zasáhne tě 16. Dostáváš do útoku za 4 damage. Je to piercing. Vytahuju shortsword a jdu potom karlíkovi, který je vedle mě. Hoď mi na zásah. 19 na kostce, takže 24. Zasáhne. Tak a to je 4 slashing. A protože jsem Gloomstalker, tak Dread Ambusher na první útok můžu dát ještě jeden útok. Takže ten stejný do toho karlíka. To je 15 na kostce, to je 20. Zasáhne. To je hitné a to znamená, to je normálně meč, to je za 4 a 3 je 7 slashing a ještě dostane extra D8, to je za 6 ještě. Takže 7 a 8 dostane. Krásné, takže krásných 15. Druhým. Aha. Ten králík dostal strašného čouda. Je vidět, že se fakt jako zapotácel, jak předtím po tobě chtěl kousnout. Naříznul si mu nožičku a teďka vypadá to, že je skrvavený. Okay. Tak to je tvoje celý kolo? A protože hejbat se nemůžu, takže to je celý kolo. Hraje pan Motýlek Borsa. Pan Motýlek vidí, jak zajíček ubližuje ovečce. Tudíž se mění v takového krásného modře světelkujícího medvěda. A jde pořešit zlýho zajíčka. Tudíž, jak takhle letí motýlek, najednou jakoby z ničeho vyskočí velký, takový namodralej medvěd. Který má malý křidílka. Nemá. Ne, to nemá. Ne. Tak já ho chci kousnout. Jo. A 16 zasáhne. 16 zasáhne. Takže to má za 1d8. To je 7 plus 4 má za 11. A ty si naběhnul, toho králíčka si vzal do zubů a úplně si ho rozerval na hadry. To je totálně prostě rozervaný. Takže králíček je kaput. Je to za 15. A rozebral si dalšího, hmátnul si po něm packou a úplně si ho totálně rozerval. Jakmile se tohle stane, vy slyšíte, vám zase jako chvilku se zatemní zrak. A po chvilce se proberete. Nejdřív hoďte mi všichni záchranný hod na konstituci. Crit fail. Výborně. 13. Constitution záchranný. A Constitution záchranný mám za 17. Protože se přičítám. Jako první se probudíš ty, Radku, jako Borsa. Probereš se jako uvědomuješ si teďka, jsi ve formě medvěda, ležíš úplně totálně, máš kolem sebe rozhadrovanou, jak jsi viděl tam několik těch stolů, tak úplně totálně jsou rozdrápaný, máš kolem sebe rozdrápaný nějaký ještě ten oblečení a prostě ty kůže, co tam byly poházený, všechno možný a ležíš na zádičkách. Potom se probírá Grond. A Gronde, ty si teďka, ty máš hroznou chuť jako chrochtat a uvědomuješ si, že třískáš sekerou, že si vytřískal sekerou do stěny. Fakt jako díru, úplně totální.
A Sam, ty máš chuť jako sežrat nějakou trávu, ležíš na zemi, máš vedle sebe luk, cítíš, že ho držíš jako to a je ti hrozně hezky. Mhm. Ani se ti nechce nějak extra zvedat. Mezitím slyšíte něco ve stylu: já se na to můžu vykašlat. Na Emila. Já budu házet ten prach. Já se jdu podívat blíž na Satyra. Normálně Satyr ho sedí na Nemáme stole. iniciativu. Nemáme už iniciativu a Satyr sedí na stole a fakt jenom jako tak si plive si do rukou a furt se tak jako poplácává. Erdbin! OK. Nemusíme házet ve chvíli, kdy jsi tak jako zaregistroval, tak Satyr... Ve chvíli, kdy jsem přišel k sobě, tak jsem to na ně hodil. To se děje. Proč vychytáte Emila? Poslouchej, ty kozle, jeden otravná stará, co to kurňa mělo být? Co vy házet? Vy na mě házíte tady nějaký odporný pitlíčky. Ne, ty tady nemáš co dělat, poslouchej, kámo. Vůbec. Kde je ta borka vůbec a ta heřmanica? Jak se otočíš tam, kde byla jako v tom, tak jenom vidíš, jak ona je tak jako pomalu je v té kleci a tak jako jí pomaličku zavírá, kouká na vás a tak se jako tam schoulí do rohu a jenom tak jako furt nevěřícně kouká, jako co se děje. Jo, tamhle je ta borka. Co ty si proved? Poslouchej, co si proved? Já jsem jí pozval na večeři a na nektárek. Ty Výborný prasáku nektárek. jeden. Co s ním uděláme? Pustit Emila. Můžu hrát? Medvedovi selekce přibližuju a vypadám na sraně. Samuel se zvedne, podívá se na Satyra, zakástí Hunter's Marku a střelí mu šíp mezi světla. Výborně. Nemusíme ani házet tu chvíli prostě na férovku. Ty ho zastřelil prostě mezi oči a ten tam leží v tom, jak je ten zabalený v té hlíně na tom stole, tak mu to normálně prostřelil, jenom slyšíte jako jemnej výkřik. Šlo to z té klece. No, Vidíte, jak tam ta holka drží se jako za pusu. dobrá rána. To by bylo. Tak. Udělá to. Puf! A je to zpátky bílá. Já si A úplně teďka si Musím všímáte medicínu všichni. na to, jestli je mrtvý. Všímáte si teďka, že všude okolo vás je to strašně rozmlácený, poškrábaný a nikde žádný stopy po nějakých králíčcích, kterých si vybavujete tak jako matně. A je tam všechno je fakt úplně totálně jako na hadry. Vypadá to, jako kdyby prostě někdo kolem sebe máchal sekerou, sem tam se zapích někam nějaký šíp. Já tam do něj takhle rejpám tou hůlkou, koukám kolem sebe a říkám, taky jste měli tak strašný halušky? Jo. Hrozný. Grond vypadal jako prase. On teda jako roztomilejší prase. Vy jste byl hezká ovečka. Super, pojďme vytáhnout tu holku. Já tady slídím, co je tady. Jsou tam dveře, Mhm. které můžeš otevřít. Mhm. Jestli je otevíráš, tak je tam místnost. Mhm. Pěkná, vypadá to, že tohle je nějak jako vysloveně ložnice, ale fakt v druidském stylu, že všechno zase, ten nábytek, ta postel, všechno je udělané jako to, z jednoho kusu dřeva, který jako kdyby už tam vyrostlo prostě. A je to tam hrozně pěkný a vypadá to, že tam rajtoval Satyr na té posteli. Jo. Jsou tam stopy po nějaký nepleše. Ej, fuj, budou si tady muset přeprat cíchy. Já Tož přijdu bavně k té borku a té jdem kleci. odsaď.
přijdu té kleci a otvírám tu klec, protože není zavřená už, ne? Jako, No, není. není. Co vás tak jako kouká. Dá se Satyrovi... Nejdu. Táta má, Vás táta neposlal. poslal. To by neudělal. Tak jste tady chtěla zůstat s tím kozlem? Chvilku vidíš, jak přemýšlí. Ne. Já dojdu k té mrtvole toho kozla, tak jako vezmu za ten roh. Ne, to neuděláš, protože já se ho tam aktivně snažím odstranit z té hlavy. Má 2 rohy, no, tak dejme to. A víš, jako tak do něj drnknu, jako ten nevypadá, že by někam šel. Grunte, když už jste tady, mohli byste takhle seknout a naznačit takhle tu linku u těch rohů. Jo. Teď vidíš, jak fakt si jako urval prostě kus toho rohu a zase si já nikam nejdu. Dobrý. Paráda! Posílá nás táta. Jmenuje se Cohen, je to hraničář, ano. Víme, byli tady gnomové, bla bla bla. Druidky, ano. Vy jste se ztratila, my jsme vás měli najít. To jdem říct děkankyce a táhneme odsaď, ne? Jo, ještě se musíme pobavit s Kytkou, zní to divně, ale to je jedno. Já bych to vzal s karatkou. Přes les. Jakou zkratkou? Jaký les? No jakou zkratkou? Kratka je hned naproti Pampelišce. Jo. Ale vy jste moc prostorní. Jo. Jo, tou děurou tam já neprolézu. Ne. Taky říkám, já jdu s kratkou, vy běžte přes kytku. Já, tak my jdem přes kytku. A jak Můžeme jdem přes už domů? kytku? Ano, půjdeme Pojďme. s kratkou a vyhneme se kytce. To říkám ty holčině. Vedu Květu teda. Já stojím u skratky s květou. Nebo někde na půl. Já tady tak jako boxy jdu. Já vedu Květu a půjdeme teda asi tady, mano, jako vrchem normálně. Můžeme už, asi nemusíme už tolik hejbat s tokenama. Okay. Procházíte teda normálně kolem té květiny. Moment, oni chtěli vzít květu tudy. Tak, Asi květina vám děkuje. Už ji neslyšíte tak, jak jste ji slyšeli předtím, že zřejmě už ten efekt toho jako se vytrácí, ale předává Samueli tobě, jak vidí jako to, tak předává ti několik, jako na listě, kdyby se rozevřela, tak tam tak je tam několik těch jako lahviček z toho listí, co jste měli, co jste předtím pili. A si poznáváš jenom, že ti říká, vemte si to, určitě se vám to bude hodit. A jich tam 6. Když usíš, že skarad lahvička nektaru. A vedu jí spíš tady má, než přes ty kopulující gnomy, jo. Jasně. Dostáváte se všichni ven. Dovedli jste Květu do Tuříňan ke Cohenovi. Ten vám poděkoval, předal vám odměnu, pozval vás na hostinu večer, abyste se jí zúčastnili. Mezitím ještě ty si pozbíral nějaký ty poznámky, takže si tak nějak dával dohromady, Samueli, co se tam vlastně mohlo stát. A dospěl si k závěru, že ta gnomí skupina tam vyšla, že skutečně že ten starý gnom se jmenoval Jetel Medový. A že byl určitě příbuzný s Pampeliškou Medovou. A snažil se najít vlastně tady tu svoji příbuznou nějakým způsobem vzdálenou.
aby prostě načerpal na ty vědomosti a tu její energii a zřejmě našel i ty artefakty a takhle, ale potkali se s tou květinou, kterou nejdřív nevěděli, která byla v hibernaci. A dostali se k tomu, že ji zkusili probudit tím, že jí udělají že obětují jednoho ze sebe a použili jako lidskou oběť, aby ji nakrmili. Čímž ona se vlastně probrala a začala si je tam pěstovat. Jo. S čímž nejdřív oni jako nebyli úplně stotožnění, ale potom ve chvíli, kdy začali pít ten její nektar, tak už jsou tam jenom spisky o tom, že babička má hlad a babička udělala koláčky, babička udělala čajík a už je to vlastně jenom tady o tom a postupně se úplně vytrácelo i to psaní. Jo, intenzivně. Takže jsme se dostali k tomu Koenovi. Předáváme to a já bych mu to chtěl jako říct o těch gnomech, že tam jako můžeš, jsou, ale jasně. že jsou trošku dost vymletý. A já nevím, jestli jim to jako vadí, nebo jim to nevadí, nebo už je jim to jedno. No tady to, on ti jako, Koen ti řekne, že to 100% ještě jako hraničáři prozkoumají, ale je to součást, vlastně ta kytka za nic nemůže, protože příroda prostě funguje tak, že se snaží přežít a nachází si prostě jako a někdy... mu jako vysvětlím, že ta pampeliška se tam v podstatě obětovala jako svoji nějak energii, tak jak jsme se o tom bavili s Borsou, že a že to vlastně udržuje a že ta kytka, která tam teď je, tak že je vlastně živá, jako kdyby. A že je to takový jako jo a ne. A že to je vlastně jejich problém. Koen slíbil, že se tam hraničáři vypraví, až jestli teďka teda pominuli tady ty útoky, jestli pominou, pak takže to bylo jenom tím satyrem, takže zatím všechno nahrává, že ano. A chtěl bych jim dát 3 ty lahvičky. S tím, že z toho on zjistí... Popsat, co to dělá, jo. Z toho on zjistí, že a vysvětlí, že tohleto je vlastně nektar z rostliny, která je magický, která roste jenom ve Feywildu a z toho mu jako docvakne, co asi za rostlinu to bude, která tam teďka je, že musí být teda jako ohromně silná, jestli dokáže vyprodukovat takovýhle množství toho nektaru, což je dost pravděpodobný, že to tam právě pampeliška dělala. A že z tady toho nektaru se dají udělat elixíry, které fakt dokážou prostě strašně moc jako úžasných věcí. Když se zkombinujou, mají ten možnost se zkombinovat se spoustou různých bylin a jiných jako přísad a udělají prostě ty nejsilnější elixíry, na který si můžeš jako vzpomenout. Ano, milé děti, to vidíme. Takže to tam dělala pampeliška, dělal to tam satyr a goblini to dělají dodnes. Gnomové. To je jedno, co se to tam po sobě plazí. Je to malý slizký a funguje to jako potrava. Škoda, že jste neotevřeli tu jednu, tu tam byly ty miminka. To je dobře. Takže pan Borsa to odhalil správně, když se dala pauza. Vy jste zrovna čurali, ale já to uhát, vole. Já vám děkuji pěkně. Dobrý, tak Já děkuji můžu stopnout pěkně. záznam. Taky děkujeme. Já taky.